Zkušení, páni, zkušení. Já rád bych vám teď podotknul. Nikdo z vás nemá tušení, že v dálce stojí malý úl. Říkej, každé ráno vyletá ta včelka má já. Hledáš je kamarád, ta včelka má já. Máte jí, co závidět, výšku zde nevidí svět. A opon, vypráši nám potom, celka má já. Má ulicnice, celka má já. Má nepříli, celka má já, má já, má já. Co smíří mezi nás? Máme křídly, čelka Mája. Mája, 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 zasmíří mezi nás, že jo? Tak vážení a milí spoluobčané, děkuji vám za přivítání a jsem rád, že jste si mě sem pozvali, protože pejto 8. března, tak už tady nejsem, jo? No, svůj bonmot víte, jaká zelenina obsahuje nejvíce alkoholu? No, nevíte? Vyblitá, no. Ja. Ale zapomněli mi zakázat elektronické cigarety, takže dovolte, abych si jednu pafnul, jo? Jo? A samozřejmě na závěr se rozloučím slovy básníka. Kdybychom se už víckrát neviděli, bylo to krásné a bylo toho dost. S Bohem a šáteček Kundy. Tak dobré odpoledne, já jsem pan Jaroslav Bašta a já děkuju, že si mě ještě po těch volbách někdo někam pozve, protože mě strašně mrzí, že jsem nevyhrál tu volbu toho prezidenta, protože já byl jediný kandidát, který by odvolal vládu Petra Fialy podle paragrafu 62 ústavy. No, jsem rád, že jsem naživu. Takže já vám děkuju a přeju vám krásný večer. Nashledanou. Takže čau lidi, já vás zdravím, já jsem rád, že i po té volbě si mě prostě zvou takhle mezi lidi, protože já jsem řekl, že už nebudu moc chodit na média, prostě nebudu moc dávat rozhovory, ale tak já jsem tady pro lidi a já to mám rád, chodit mezi lidi, když po mně něco neházej, tak je to dobrý a uvidíme, já vám chci jenom říct, že prostě já jsem udělal tlustou čáru za tou prezidentskou volbou a prostě my prostě teď říkáme, co budeme dělat s Alenkou Schillerovou a s Havlíčkem, tak uvidíme, no prostě oni na mě měli stejně různý řeči, prostě furt takový otázky, když jsem kandidoval na toho prezidenta. Zvlášť, když jsem byl v té škole, tak prostě se mě ty děti ptali, kolik má kráva žaludku. Tak já nevím. Já se Pekarový neptal, tak jako...
Já nevím prostě. Já vám děkuju a doufejme, že prostě můžu vám na závěr říct, že za nás bylo líp. Teď už bohužel bude jenom hůř, ale tak sami jste si to vybrali, no tak. Tak uvidíte, takže čau lidi! Já už jsem v důchodu, já už jsem rád, že se vrátil, přátelé. No, tak to takhle, já už jsem jenom doma s manželkou na Smíchově, jo, a prostě my takhle třeba snídáme, jo. A já se občas takhle jako přeřeknu, jo. No a to jsem chtěl takhle říct manželce, miláčku, podáš mi toast? No a místo toho jsem řekl, brcho, jedna zkazila jsi mi celý život. No a přátelé, to si to pak srovnáte v hlavě po tom důchodu, jo. A nebo to jsme takhle obědvali, jo. A moje manželka zase říká, Luďku, kde je nějak teplo u srdce? A já jí říkám, no podejď by ti nebylo teplo, když máš levou kozu v polívce. No a prostě, no to už v našem věku, to už je normální, jo. Tak proto jsem vyšel koupit podprsenku, jo. Ale nevěděl jsem, jakou velikost, jo. Tak jsem šel za tou prodavačkou a říkal, a ona říká, jestli to má jako citron, nebo jako pomeranč, nebo jako grep, jo. A já, nějaký ovoce, jo. Tak říkám, víte, jaký má kokr španěl uši, tak asi tak. No, přátelé, no to je normální. A už to jede. A už to slyší, jeeeee! Yeah. Z Opavy, z Opavy, Riklik jede do Prahy, nikdo nemá obavy, jestli dojede. Nestaví, nestaví, vůbec nikde nestaví, kdo se mu postaví, toho zajede. Mašinka veselé, na cestu si píská, strojůce to piči, pak se vlastně píská. Kdo s chyba pojede, větru dešti ujede, vědězé projede a na čase získá. Z Opavy, z Opavy, Riklik jede do Prahy, nikdo nemá obavy, jestli dojede. Nestaví, nestaví, vůbec nikde nestaví, kdo se mu postaví, toho zajede. Mašinka veselé, na cestu si píská, strojůce to piči, pak se vlastně píská. Kdo s chyba pojede, větru dešti ujede, vědězé projede a na čase získá. A jedeme! A projíždíme Moravou! A nezastavuje. A jedeme! Z Opavy, z Opavy, Riklik jede do Prahy, nikdo nemá obavy, jestli dojede. Nestaví, nestaví, vůbec nikde nestaví, kdo se mu postaví, toho zajede. Mašinka veselé, na cestu si píská, strojkuce to piči, zase vlasy píská. Kdo s nima pojede, větru dešti ujede, vědězé projede a na čase získá. Z Opavy, z Opavy, Riklik jede do Prahy, nikdo nemá obavy, jestli dojede.